Druhou skupinu jezdců kategorie Shortolina Cup, startovní číslo 12, první řadě Jirka Dvořák 532, Honza Pavlíček a 33, Miroslav Štěpánek. Ve druhé řadě se šestkou Adam Dvořák, s 13kou Míla Kubec mladší. Ve třetí řadě 158 Vojta Šípek, s 18kou Kuba Dvořák. A v řadě třetí 71 Pavel Hovorka, 334 Lukáš Augusta a s 50kou Zdeněk Mošanský. No ale ve třetí řadě nám jeden z vozů chybí. Se 158 Vojta Šípek nám chybí.